V roce 2016 jsme založením Digitální garáže v České republice otevřeli dveře k bezplatnému vzdělávání. Už 5 let vám pomáháme s rozvojem vaší digitální gramotnosti, kariéry a podnikání. Do dnešního dne se v rámci programu Grow with Google, kterého je součástí i Digitální garáž, vzdělalo nad 188 000 lidí a od roku 2017 jsme pomohli 20 000 z vás najít práci, rozšířit podnikání nebo kariéru. Při vytváření kurzů spolupracujeme s různými partnery, takže vám dokážeme nabídnout ty nejkvalitnější informace od těch, kteří jsou na našem trhu skutečně nejlepší. Společně jsme pro vás připravili 103 videolekcí v 28 modulech. Například s organizací Člověk v tísni a youtuberem Kovim vám nabízíme kurz, díky kterému se zorientujete ve světě digitálních médií. Díky registraci budete mít přehled o tom, jak si v kurzech stojíte, kolik modulů máte ještě před sebou a také uvidíte všechny nové kurzy, které do Digitální garáže přidáváme. Zkuste třeba jeden z našich nejoblíbenějších kurzů, mezi které patří: Zahajte podnikání online, Pochopte základy zdrojového kódu, Zvyšte produktivitu práce nebo Získejte novou práci. Nebo zkuste kurz Základy digitálního marketingu, z kterého můžete získat certifikát a oblíbili si jej i profesoři a studenti nejen na katedře marketingu VŠE. Držíme krok s dobou a stále rozšiřujeme portfolio oblastí, ve kterých se můžete bezplatně vzdělávat. Čerstvou novinkou je obsah zaměřený na umělou inteligenci a série kurzů pro ty, které tato oblast zajímá. Dozvíte se v nich, jak umělá inteligence ovlivňuje naše životy a hravě zvládnete vysvětlit základní technologie, včetně strojového učení a neuronových sítí. Přidejte se i vy k 1000 spokojených účastníků a vstupte do Digitální garáže.